Ilumináti jsou známí tím, že pořádají rituální. Je to opravdu tak? Nebo to je jen výmysl? O tom se dnes pobavíme v dnešním videu. Ahoj, já jsem Jakubs a dnes je to Overthink. Mimochodem chtěl bych zmínit, že všechno, co tady říká, nemusí být pravda. Ale i může. Dnes ilumináti, ale dříve zednáři. Zednáři vznikli v Anglii roku 1717, což je mimochodem také andělské číslo, co znamená, vedete si skvěle a jste na správné cestě, tak kráčejte dál. Což pro ty, co aspoň trošičku vědí, kdo jsou to ilumináti, může trošku ty konspirační teorie vyvracet. Ale nikde to vyloženě není psaný, jenom jsem si říkal, aha, 1717, andělské číslo, tak proč to tady nezmínit. Ohledně toho roku 1717, oni všude píšou jiný rok, takže nedá se říct, že je vyloženě 1717 andělský číslo, že to prostě takhle vyloženě bylo. Jo, všude píšou nějaký jiný číslo, ale prostě, že jsem vzal to číslo, protože zrovna jsem to nabízelo, bylo to na těch stránkách. I mezi prvních pět, který si vybral osobně, Mezi prvních pět členů patřili studenti práv. Já se musím utřít, protože jsem celý spocený, protože to tady nastavu asi tak 3 hodiny. Prvních pět členů byli studenti práv. Ovšem, nebyli to zakladatelé. Zakladatel dnešních iluminátů byl Adam Vej. Tady to. Jejich cílem bylo zdokonalení lidstva skrze rituály a obřady. V Česku se začaly objevovat první zednáři po rozpadu Československa. Mezi zednáře patřil například Alfons Mucha, který mimochodem má teď po celý metru svoje plakáty z výstavy, potom Eduard Bedeš a Karel Čapek. Což to Česko a ilumináti mě zavádí k moc zajímavému rozhovoru s Karlem Gottem, kde de facto říká, že ilumináti 100% existují. Sami si to poslechněte. Vy jste napsal svého času v roce 92, jak to vidí Gott, jestli se nepletu. Ano, jak to vidí. Kde jste tehdy použil ten příměr s tím, že svět řídí ilumináti a myslím si, že od té doby dost často vám to lidi předhazují, že věříte na tyhle teorie. No to... Myslel jste to vážně? No ne, vážně, tak to je. Představte si, že by nebyli. Že by se neradili rada moudrých lidí a nereagovali by na momentálně prostě věci, které je k tomu vedou, nebo které je inspirují udělat nějakou změnu. Radí se a kdyby to nebylo, dovedete si představit ten chaos a anarchii. Kdyby si úplně každý dělal, co chtěl. Takže tomu věříte a tak to podle vás? Ano, tak to je. Takže nejenom konspirační teoretikové a vlastně my, youtubeři, normální lidi, se baví o iluminátech, že opravdu existují, ale i slavné osobnosti. Už to není popírání jako o ostatních celebrit v Americe třeba. Are you a part of the Illuminati? Yes, no, I'm not. Did that come up as a lie when I said yes? Yes, that's true. Oh, see? Shit. That means I'm not. She said, are you answers. A part of the Illuminati? And I said, yes. And then you changed it. And then I said, no. But I said, I'm just kidding. Don't try to work the system, okay? Are you a part of the Illuminati? No. Are you in the Illuminati? You're a very angry person. You ask a lot of questions with a lot of anger in your voice. I just want you to know that it doesn't make a person entirely comfortable. Making people comfortable isn't my job. Ještě bych teďkon dodal k těm pěti studentům. Ono se hned po chvíli vlastně celá ta komunita roztáhla. Chtěli mít vlastně něco nejvíc lidí po celém světě, aby mohli kontrolovat celý svět. Ze začátku jejím cílem nebylo vyloženě ovládat ten svět, ale chtěli ho jenom kontrolovat. Takže je i jedna z možností, že by v Česku byli ilumináti. Spíš dá se říct, že je to 100%. Kdyby existovali ilumináti, tak v Česku budou taky. Co když chtěli dostat Karla Gotta do iluminátu? Je to sice takový divný, protože přece jen já nevím, dává to smysl, nedává to smysl,
Můžete schválně napsat do komentářů, kdo myslíte, že je v Česku iluminát a kdo je v té organizaci. Moc rád si to přečtu, takže pište tam. Díky. A vlastně, jak by se ta celebrita mohla stát iluminátem? Je tu jedna konspirační teorie o ztracené duši. Na internetu jsem teda slyšel několik teorií, ale tady ta mi přijde nejvíc reálná. Mělo by to probíhat tak, že vlastně vy zaprodáte celý svůj život, vy budete celou dobu ovládáni, oni vás budou manipulovat a třeba až vy umřete, tak oni budou mít na vás nárok, oni budou mít tu vaši duši a oni vás potom naklonujou a budou vás dále ovládat. Tedy ten klon budou dále ovládat. A právě, aby vám mohli říct, že teď řekneš na tom rozhovoru tady to a nesmíš dělat tady to, tak vlastně vy musíte mrznout, vy prostě zmrznete, když vám budou chtít něco říct. A tohleto je teda už takový podložený, už se to stalo u několik celebrit. Například na rozhovoru takhle prostě zmrzla. You've probably seen this video. Yeah. She freezes. So is there going to be a public registry? Because I'm going to be honest with he you. He notices. Take the gift cards. Fuck everybody's presents. And then to bring her back, he claps one, take the gift two, cards, take the three, gift cards. Repeats yeah, itself. Because they might pull. What's She's that back. Thing that was going on? Now watch this video. I feel weird, I feel nervous, a little bit overwhelmed. Watch when she freezes. No, it's good. Ohledně toho klonu, dneska si můžete už naklonovat psa, tak proč by nešel i člověk? Přeci jen je šílený, že umělá inteligence dokáže vám odpovídat kolikrát ne úplně smysluplné věci. Jak ta umělá inteligence bude vyvinutá za pár let? Dneska si nejspíš dokážete i naklonovat člověka, dokážete naklonovat psa určitě. Jako, co bude potom? Co se bude vymýšlet? Co se stane se světem, až bude všechno vymyšlený? Jako, nedokážu si představit, že by se za rok nic nestalo. Že by se nic nezměnilo. Na začátku videa jsem zmiňoval rituální což by mohl být i případ Paula Walkera. Herce Paula Walkera nedá spát jeho fanouškům a přemýšlí o tom, co se přesně stalo. Dokonce se objevují teorie, že jeho byl tajemným rituálem. Mezi ty rituály a přijímání celebrit mezi ilumináty docela zapadá koncert Travise Scotta. Během koncertu rapera Travise Scotta v rámci amerického festivalu Astroworld bylo davem umačkáno 8 lidí. Později se objevila zpráva o 9. oběti. O sociálních sítích se začaly mezi mladými šířit šílené konspirační teorie o tom, že koncert měl být zamaskován rituál. Reálně nevím, kolik lidí kdy na koncertě, ale 9 lidí na umačkání. To je šílený. Můj názor na ilumináty je takový, že opravdu nějaká taková tajná organizace asi existuje, ale možná, že úplně není nějak tajná, ale že existuje prostě nějaká taková organizace, která tak nějak kontroluje celý svět, což by si dalo říct, že jsou skoro i média v dnešní době. Ale úplně si nejsem jistý těma rituálníma vraždama. Je možný, že opravdu nějaká takováhle šílená organizace tady existuje, ale co my víme? Někdy taky píšou, že je to úplně v pohodě organizace, že to je něco jako křesťanství, jenom to je prostě jiný náboženství. Ale co když to píšou ty ilumináti, kterými se tady snažíme odhalit. Když jsem potom dělala náhledovku k tomu videu, tak na mě vyskočil obrázek Božího oka, což je vlastně hodně podobný a taky spojovaný s iluminátama a jejich logem, ve kterým je vlastně taky oko. A v křesťanství to znamená, že je vnímáno jako symbol Božího dohledu a péče nad lidstvím. Takže úplně to asi nebude vyloženě jenom špatný, ale je tam i ta pravděpodobnost, že to je organizace vlastně úplně v pohodě. Ale spíš bych se přiklánil k tomu, že ta organizace úplně nebude fajnová. Protože když to spojíme s konspiračníma teoriemi o tom,
o mimozemštěnech, tak vlastně oni vlastně můžou následovat. Co když všechno to křesťanství a všechno, vlastně oni nacestovali časem a my věříme vlastně něčemu, co vymysleli mimozemštěny. Co když prostě je to tak, že oni vymysleli něco jako Bůh, božský oko, a my teď vlastně uctíváme mimozemštěny a oni nás vlastně sledují. A co když ilumináti jsou vlastně mimozemštěni a proto dokážou zaručit nějakou slávu a hlavně peníze. Tímto bych chtěl vám poděkovat za zhlédnutí tohoto videa, dalo mě to docela práci, takže budu moc rád, pokud hodíte dolů komentář, pokud nevíte, co to napsat, tak napište třeba ilumináti. A pokud chcete, tak hoďte dolů i like či odběr, budu za to hrozně moc rád a podpoří mě to a u dalšího videa čau čau.